Jinak bych zmínila, že je určitě potěšitelné, že zájem o disciplíny TFA roste, a to v kategorii dost a také ženy. Rok od roku dá se říct, že stoupá počet závodnic v kategorii ženy a vedou si velmi úspěšně, přestože se jedná o závod fyzicky a možná také psychicky náročný. Hanka nám rozměnila hodice a připravuje se na disciplínu Hanovoc. Tam má za úkol 10 úderů nahoru, 10 úderů dolů. Úspěšně se protáhla tunelem. Přichází na další překážku. To je velká pneu, kterou převalí manažera. Pojďme Hanku pozbudit trochu, ať má pořád nabrané síly. Nikdo z Nosislavy tady není? Nevadí, tak pojďte ostatní, zatleskáme jí, pojďme, podpoříme jí. Hojda skoká na hrdici, kterou poté umístí do bedny. Byla jsem tady poučená, že jsem měla říct, že závodník běží, ale ono od těchto disciplínách moc nejde, protože mezi jednotlivými překážkami si může něco málo vydechnout, protože se jedná o zátěžové disciplíny. Takže Hanka úspěšně motá a v zápětí odloží smotanou hadici do připravené bedny. Hanka má před sebou poměrně náročnou disciplínu pro ženy, uvidíme, jak se s ní poradí. Výborně, podařilo se ve velmi krátkém čase, teď rychle odvázat a po žebříku dolů na další disciplínu. Tak a pánce se na start připraví Zuzana Coufalová z Veverské Bytýšky a po ní Niko Endlicherová z Rohatce. Odkáď? Martine? Postavali. Víte, tam se stále.